Hohoho. Také vás určitě zajímalo, jaký to musí být život, být mravenec, Ježíš proboha, nech je na pokoj, kámo. Můžete mi se, to Ježíš proboha, co se tady teďka děje, já absolutně nechápu, co se děje, dobrá, asi teďka zdráme. A foj, nějaký pavouk, kde se žartě, prosím tě, já jsem jenom mraveneček, já jsem jenom mírumilovnej mra... Oh, ok, pěkný, a foj, nesnáším je, jak na ně mám, já potřebuji zabít, já potřebuji něco s tím udělat. Kde jsou všichni moji kamarádi, proboha, jako mravenec nemám být sám. Každopádně vítejte u hry jménem Giant, neboli obří mravenec, asi, ježiš, já vůbec nevím. Oh, teďka jsem dostal nějaký boost. Ha, jak se k mě dostanete teď, co? Nějak, že jste daleko a já jsem blízko, to nedává vůbec smysl. Dobrá, wow, ok, tady typu je, tady chilluje nějaký týpek na lavičce, to je super. A oh, foj, ježišmarja, ok, opatrně, samozřejmě nechci, aby mě zabila. A naše slepička, kterou tady máme, jak se vůbec mám dostat, ježiš, ty mravenci. Ti pomoci mě furt pronásledujou! Můžete přefoj! Ne, nechte mě! Dobrá, musím najít nějaký kamarády, musím najít nějaký kamarády, musím najít vajíčka. OK, a 6 vajec ze 100. Dobrá, tady tyhle pilulky jsou očividně asi vajíčka, který musím oplodnit, jestli se to pochopil správně. Každopádně já vůbec absolutně nevím, co teďka mám dělat, nebo kam mám mířit. Půjdu tam, kam mě vítr povane. Je, ahoj, jak se, oh, ne! O ne, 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 ne. A zase sem nevlezeš. On se tam vleze, jak to, že se tam vlezeš. Já bych životě neřekl, že život mravence může být takhle strašně těžký. Co mám dělat? Je tady něco dobrá, tak jo, zelená věc, zelená věc. Dobře, určitě něco, co musím sníst. Tak mi to dejte. Wow! A jo, to mě hýlne. A trochu nabustí. Dobrá, dobrá. Ty jo. Je krásně, že to vidím rozmazaně. Já nevím, jestli teda tohle normální věc u mravence. Předpokládám, že jo. Když jste mravenec, tak hold vidíte věci rozmazaně. Že je všechno strašně velký, to je hrozný. O ne, ptáci, ptáci, ok, dobrá. Na ptáky jsem moc malej. Kovoví brouci nemůžou být poraženi, zdrhej. What? Aha, ok, takže tady je nějaký brouk, na který bych si měl dát pozor. Jasný. Je něco, co můžu porazit, nebo ne? Za trošičku začínám obávat o svůj život. Nevím proč. Oh, já jsem tak sám. Potřebuji kamarády. Nevšímej si mě, já tady oplodním pár vajec. Oh, yes. To jsou všechno moje miminka, ty nebudeš mít nikdy. S tím, jak jsi agresivní. Nikdo tě nebude chtít. Oh, takhle to vypadá, když oplodníte vajíčka, mimochodem. Nevím, jestli. Ježíš, zase ten pavouk. Nestačilo ti to dost minule. Jsem nahoru. Jasný, jasný, jasný. Dobrá, ten pavouk je stále pro následuje z nějakého důvodu. Kam uvědomuješ si, že já jsem jenom mravenec? Ze mě nic nezískáš, já nemám ani žádný nutriční hodnoty. Já jsem pouze, a já takto nedoskočím ani za. Dobrá, jsem, oh, jasný, dveře. Dobrá, tohle barák nějaký. Dobrá, tak víte co, půjdeme po, oh yes, to je dobrý, jak se tady vlezu, tyjo. OK, tak mraveniště, kde by tady mohlo být moje mraveniště? What the fuck? Aha, dobrá, tak jo, našel jsem torčku. Očividně to je něco, co potřebuju. Oh yes, tak co, tak pojď pavouku, teď se tě nebojím. Mám tady sirku a nebojím se jí použít. Oh yes, tak tohle bude, tohle si užiju. Tak jedem zabít. Úplně všechny. No čau. Víš, co tady máte? Vy tady máte nějaký. On! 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 A co děláte? Nechte na pokoji, nechte na pokoji. Oh yes, to se ti nelíbí, co? Oh, to se ti nelíbí, co? Ohýnek bolí, co? Ohýnek pálí. No jo, to je život. Občas život je takovej. OK, na to bych si měl možná pozor, takže tady jsou i pavouci. Ježiš, fuj, proč vás tady tolik? Já absolutně nevím, co teďka dělám, lidi. Já jsem úplně zmatený z téhle hry, ale bráním se. Jsem hrdý mraveneček. A tak já už nejsem hrdý mraveneček s bohem. Dobrá, víte co? Normálně podlezeme dveře, půjdeme zpátky. O ne. Aha, já už jsem to možná pochopil. O, tak tohle není dobrý. Tak tohle, jestli něco nebylo OK, tak rozhodně tohle není OK. Můžeme se co proti tomuhle mám udělat. No tak tohle. Tak tohle je hodně zlý. Dobrá, nedívej se za sebe, nedívej se za seba, jenom dopředu, já už mám pocit, že jsem pochopil, co musíme udělat, my totiž musíme potlačit tady tuhle plechovku před nás. Já se trošičku bojím, že se tam nedostanu ani, no tak dělej, jde to, yes, jde to, život, tyjo, tak já mám brutální sílu, víte to, že uzvednu desetinásobek svojí váhy. Au, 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 ok, nedívej se za sebe, stále nejsi žádný dost silný na tohle, musíme teďka schovat svůj parkour. Já zvládnu par, au, ok, jich je tam fakt hodně, jich je tam extrémně moc. Já se trošičku bojím, že... Ne! Co, přestaňte s tou plechovkou hejbat! A ne! Tak jo, code red. No jasný, díky moc. Hele, to jsem fakt rád, že jste s tou plechovkou takhle hejbunuli. Jo, jasný! Jasný, dejte jí úplně pryč, ale mě to úplně jedno. Jo, mě to úplně jedno. Ne, že jsem se to tady připravoval, teďka půl hodinu asi. Dobra, víte co? Tady zůstanu u toho boostu. No tak pavoučci, ježiš, peku jeden. Oh! Dobrý, tak jo, a teďka rychle zpátky. Musíme rychle protlačit tu plechovku. No tak jedem. Ježiš, jedem. No tak, si myslíš, že tady tohle je hra. Šop, rychle. Čas jsou peníze. A peníze jsou čas. O, no tak, jedem. Oh, yes, o, co teď, hoši, co? To mě mrzí, Ježiš Maria, já bych se rozbrečel, ale nemůžu. O, ne, kam jdete? Neříkejte, že to vylezete. Nevylezu, to nemůžu vylézt. O, tam jeden umřel. Ježíš, tak to mě mrzí. O, fuj. Nebo jo? Dobrý. Voda.
tam, kde je voda, víte, jak se to říká, tak tam je život. OK, dobře, do vody ale padat nebudeme, protože, já nevím, jestli to víte, ale podle mě mravenci nemají úplně, tam jsou vajíčka, tak tam asi budu muset jít, ale nevím, jestli teď hned tam chceme jít. Já absolutně nevím, co teďka tady budeme chtít dělat. Asi předpokládám, že tady musíme najít všechny ty vajíčka. Víte co, jdem dovnitř? Já se bojím, že skončí hra nebo něco. Wow, co tady tohle? Sprinkler systém. Jo, takhle. OK. Dobře, jak to mám zapnout? Teď já jsem to zapl. Akorát teda mám pocit, že to neudělalo úplně radost čem. Když říkáte, že jsem všechny teďka vyvraždil. To snad ne. OK, a tam dole vůbec nic nevidím. Ani totálky nic nevidím, to je hrozně, jak je všechno rozmazaný, že? No to dává smysl, že překvapíme mravenec z toho, až tak moc nevidí. OK, a wow, tak tam asi nemůžeme teďka. Asi překvapím, že musíme nějaký vajíčka teďka vylíhnout. Jde celá den dovnitř, kašlu na to. Oh, dobrý, v pohodě. Tak jo, jdeme, odplodníme další vajíčka. Teda aspoň doufám, že tohle je odplodnění vajíček, já absolutně nevím. Každopádně, tohle je úplně nový svět pro mě. Já mám pocit, že tady vidím, oh, na mletý hovězí. Oh, deb. Office, originální debovací omáčka, OK. Dobře, to nevím, jestli jsem úplně teďka chtěl, ale určitě, já to tohle nemůžu jít, tohle je všechno zavřený. Wow, jasný, teďka tady mám, musíme jít. No, další ketchup, tak to je krásný. Na ketchup se bohužel teďka taky nedostanem. Wow, když co tady dělá, můžeš nevěřit, co teďka tady pro boha děláš. Můžeš jezdit, protože jsi na stole. Čemu, je tam nějaký důvod pro tohle, nebo, fuj, můžu tohle sníst? Nemůžu, že? To by bylo fakt dobrý, kdybych to mohl sníst. No dá, tak budeme pokračovat prostě tady dál a uvidíme. Tady jsou všechny krosanty a ty já nechci sníst. Já bych je klidně jako snědl. Asi určitě nemůžu. Počkej, tady mám nemůžu? Ne, můžu. Nemůžu. On je to zablokovaný. Počkej, neříkejte, že to je zablokovaný na schvál, že já musím prostě prolíst. Můžu s tímhle hejbat? Nemůžu. Že mě, to mě chcete jako říct, že musím tady má prolíst, jo? Aha, no, tak to je skvělý. O, OK. Dobře. Ježišmarja. O, fuj, tak jo, tady tohle jsem nechtěl úplně. What? Díky moc, že jste zahráli tohle demo. Přijďte zpátky pro lepší experience. Lidi, tahle hra je 3 roky stará. Super. Hele, jsem rád, že jsem si tady tohle demo mohl zahrát. Že se to zakra tady stalo. Ta hra se vypla. Dejte mi mojich 5 € zpátky. Ne, dělám si srandu. Tahle hra za to byla zadarmo, OK. Z tohohle nebudu dělat, že byla drahá. OK, tak asi jsem zpátky tady. A dobře, našli jsme nějaký vajíčka. O, fuj. Ježíš Maria, pro boha, tohle není úplně dobrý, ale. No jasný, a tady tohle pavouka tady necháš, že? No tak pojď. Tak pojď ke mně, kamaráde. Já se tě nebojím. Já se tě nebojím. Ne, dobrý, máš pravdu, bojím se tě. Já nechtěl na pokoj. Když máte ten svět je tady opravdu zajímavý, to je jedna věc, co bych chtěl říct. Víte co, půjdeme k té botě. Půjdeme blízko k té botě. Mě by zajímalo, co by se stalo, kdybychom teď zkusili ho trošičku tady naštvat. Kdybychom mu třeba skočili na botu. Vidíte, že. Ne, teďka hlavně nešlápni dolů, to by bylo nepříjemné. To by mě opravdu neudělalo radost. Ta slepice tady vůbec. Mě chcete prostě říct, že ta slepice tady. Wow, co tady tohle? OK. Dobře, teďka jsem něco snědl, akorát vůbec nevím, co to bylo. To byl nějaký power up, nějaký boost. OK. Ježiš, fuj, co tady děláte dole? OK, slepičko, mě si nemusíš všímat. O, ne, ty jsi fakt velký, že? No pojď, kamaráde. Já vás ale nemůžu zabít. Čemu mi to je? Čemu mi to je, když vás nemůžu zabít? Nejhorší, že já nejsem schopen ani zaostřit na celý barák, jak jsem malý. O, jaký malý autíčko? Můžu se potlačit? Ne, nemůžu. Tady je královna pavouku. Tak pojď. Pojď jedna ve jedna. Počkej. Žiješ to bude? Halo? Halo? Co s sebou mám dělat? Můžu do tebe zautočit? Ne, asi bych neměl, že? Dobrá, mám to, že to není úplně dobrý nápad. Když paní tady tohle, ona mě řekla, že když vypnu ty sprinklery, jasný, ty sprinklery, co byly tam, tak když je vypnu, tak mě něco asi mě udělá radost. Dobrá, víte co, tak to budeme ještě vyzkoušet. OK, bacha na ten hmyz, bacha na hmyz. Protože to jsou takový ty detaily, které vůbec, no jasně, že jdou už po mně, že? Hlavně to, o, jo, úplně všichni. Na jednoho malého mravenečka, že nic načeho neumíte, ne? Šikanovat malý, ale horší jak základka. Ach jo, víte co, mě to jedno. Já už mám teďka speed. Já vám šabu teču. Dobrá, rychle, pojďme rychle tu sodovku. A zatlač. A ještě jedno zatlač, no tak dělej. Ještě si bude na nic. Mravenečku už se přibližou. Nechci ti nic říkat, ale mám pocit, že je na čas, aby se zdrhal. Zdrhej, nedívej se za sebe. Proč si neskáčeš? To je tak těžký skáč, ne. Ok, tak jo, pokus číslo 2. Dobrý, máme to. Tak jo, každopádně tady, jestli se nemýlím, by měla být to tlačítko, který by mě mělo vypnout ty sprinklery. Takže teďka se budu podívat dolů. Doufám, že mě tohle nezabije. Myslíte, že mě to zabije? Ne, já jsem malý. Tady je lepší, že mravenec přežije všechno. Jo, on je tak lehký, že ho prostě nemůže zabít, takový lepá. Ani gravitace tak dobře nefunguje. Dobrá, každopádně, já myslím si, že jsem zpátky tam, kde jsem měl být. Ježiš, ty sprinklery. Aha, oni se zapli. Kam jsme zlata? Ona umřela. A jo, a tady mám z toho bonbon. Aha, OK, že já jsem jí zabil tímhle. Oni ty sprinklery nefungovaly, a teďka už dobře fungují. No tak to je skvělý. Ty jo, hodně jídla tady je. Hodně dobrů, tak akorát teda nevím, jestli můžu k něčemu využít. Wow, OK, what the fuck? Aha, tady potom můžu
Jo, potom asi můžu jít. O, oh, ne, oni ale taky, že jo. Ne, nemůžou, yes! O, oh, tak to mě mrzí. Nože, tak jo, co tady vůbec dál? O, oh, ty jo, kde jinde, a oh, fuj, stará bota. Kde jinde najít kupu vajec, než na odpaďáku, že? Teda padáme dolů. O, oh, ne, ne, to je krásný, jak to všechno přežiju, že? Jste zase mysleli, že umřu. No jasný, a Schengen hmyz jde po mně. Ach jo, pak krásný. Jsem rád, že jsem tady tohle mohl zažít. Každopádně lidi, tohle nemě bude oficiálně, že? Mám pocit, že od tyhle hry to bude i úplně oficiálně, že? Takže díky, že jste se dívali. Jestli vám tady tahle hra líbila, nebo jestli jste chtěli vidět víc, tak určitě můžete zanechat like, můžete určitě zanechat odběr na tenhle kanál. Můžete to zvážit. Každopádně, že jo, díky. A zatím s Bohem. Čau.